Jaký hudební hity jsem v minulosti sparodoval, proč už je na YouTube nenajdete a co na ně říkám dneska, to všechno uvidíte v dnešním videu. Čau, zrovna nedávno jsem si říkal, že tady na internetu svoje publikum obtěžuju svojí tvorbou už pěknou řádku let. Konkrétně v tuhletu chvíli je to něco přes 13 let. No a tak jsem si říkal, že když už tahle ta moje kariéra je takhle dlouhá, proč to nevyužít na tvorbu nějakého nového kontentu? A proto týhletý mojí nový sérii Retro čtvrtku se budu vracet k určitým z nějakého důvodu významným momentům svojí videotvořické kariéry. A na základě těch momentů budu tvořit nový obsah. Proč? Protože mám rád nostalgii, rád se týrám sledováním svých starých výtvorů a protože recyklovat svůj starý obsah je možná trošku jednodušší, než tvořit něco novýho. Asi. Ale určitě to znáte, kdo na YouTube nedělá hudbu, jakoby neexistoval. A ti největší OGs mezi váma vzpomínají na dobu, kdy jsem se věnoval pseudorepu. To je takovej hudební žánr, který jsem vynalezl. Definoval bych to asi jako žánr, který se vzdáleně podobá repu, ale za rep si to opravdu nedovolím označovat. Protože fakt nejsem hudebník a cílem těch mých výtvorů nebylo, aby si to lidi stahovali do telefonu, aby to viselo někde na Spotify, Apple Music, prostě aby se k tomu chovali jako k hudbě. Já vím, je to ode mě možná lehce alibistický, ale fakt ne. Já nejsem rapper, já nejsem hudebník, na všechny haters ukazuju prostředník. Takže asi tak. Celou tuhletu mojí v uvozovkách hudební tvorbu bych rozdělil na dvě éry. No a dneska se podíváme na ty moje úplný začátky. Vraťme se do roku 2010. Ha, kouzelná doba. Tehdy jsem prostě na YouTube chtěl prorazit, no a cestu jsem viděl skrz parodie. A.k.a. dělání si srandy z práce lidí, kteří něco dokázali nebo možná i něco umí. Tehdy jsem používal naprosto jednoduchou rovnici. Čím víc věcí sparoduju v jednom videu, tím větší úspěch to může mít. A tak jsem do tohoto pomyslného mixéru hodil Kešu a její tehdejší hit TikTok a tehdy velmi oblíbenou televizní show Československo má talent. Takže pak už jen stačilo vzít klíčovací pozadí a natočit tenhle ten shit. To nenápadný člověk vypadá, že mu chybí sebevědomí. No a bude mu chybat aj talent? Jakože vzhledem k tomu, jak hrozně vypadá zpracování tohoto videa, nechápu, kolik lidí v komentářích si skutečně myslelo, že jsem v tom talentu byl. Jednou jsem se zase zbudil úplně na sračky. Bolest hlavy, bolest břicha, rychle něco k snídani. Ještě se vybleju a potom dám vařit čajíček. V lednici nic není, beru housku a páreček. Je spoustu věcí, co mi na tomhletom mým ultra starým videu vadí. Ale asi nejvíc mi tam vadí moje namachrovaná, rádoby vychlastaná persona. A její debilní humor postavený na tom, že piju alkohol. Se mi chce zase pěkně blinkat, příště budu v noci spinkat. Mám drž se pěkně hustý, hle. Ale noc byla moc, řla jsem venku o pomoc. Sranda, I guess. Ale po nahrátí videa na internet, můj YouTube... No, ne, nikoho to nezajímalo. Ojelý byl si kamarád, potom nepřítel. Dodal jsi mi sílu a pak jsi mě zradil. Nedal jsi mi čas, doběhnou na WC. Zved se mi kufr a všechno jsem vyblil. Ale na stream.cz to tehdy chytlo drobnej hype, asi 3000 views. A já jsem nabral pocit, že tohleto je ta správná cesta. Skočím si do křoví, chce se mi čurat, počkejte na mě! A tak jsem se rozhodl ještě ten samej rok sprznit ještě jedno dílo. V roce 2012 se všichni zničíme namyšleností a nenávistí. U tohle toho druhého songu mě asi nejvíc irituje ten úplný začátek. Tuto skladbu bych chtěl věnovat všem lidem z dobré vůle. Dobré vůle? Ne z dobré vůle, Marťas. Já vím, ty jsi tehdy tuhletu frázi neznal, ale... OK, chápu. Ty jsi to určitě chtěl věnovat všem lidem ze svý dobrý vůle. Bych
nechci se vám představovat, tak jsem trochu moc. Všichni mě tu nenávidí, všichni mě mají už dost. Doma chodím zásadně jenom bos. Když začnu šilhat, vidím na svůj nos. Jo, další na řadu přišel Rytmus a jeho song Verejný nepřítel. Veřejný nepřítel. Já vím, blbě mluvím slovensky. Prostředí, kde jsem tuhletu parodii natáčel, bylo inspirovaný reklamou, ve který Rytmus tehdy účinkoval. A moje persona v tomhletom videu, jo, opět humor postavený na tom, jakože chlastám, super. Tak jsem trochu moc. Pořád se tam chovám namachrovaný, ale tady si z toho začínám už trošičku dělat srandu. Brejle nosím, protože je to strašně cool. Když je nosím v metru, připadám si jako vůl. Jo, jakože nebudu vám kecat, z týhletý druhý parodie mě nechytají takový cringe jako z tý první. Ale suma sumárum, na YouTube jsem tímhletím opět neprorazil, překvapivě. A navíc jako bonus jsem začal schytávat strašnou bídu od spolužáku na střední, který se toho všimli. Tohle není Rytmus, to je jenom a ty. Snažím se vytáhnout jenom trn z vaší paty. Máš se mnou problém, tohle není žádný joke. Jsem drsnej na Facebooku, tě zbije můj buddy puk. Divím se, ani popravdě ne. Ty jsi to zabil, kámo. Ale tahle ta ťavka od spolužáku mě tehdy trošičku srovnala. A tak jsem spoustu svých parodií začal psát takzvaně jenom do šuplíku. Řekl jsem si, že sparoduju Justina Biebera a jeho song Baby. Složil jsem úchylnou gay verzi Dej mi. To dokonce v audioverzi mám i někde nahraný. Nechci to dohledávat. Taky by bylo fajn sparodovat Michala Davida a jeho C-čka, ale ne, já v tom songu budu zásadně sbírat T-čka. Jakože tanga. Co jsem se ale nakonec pak v roce 2011 rozhodl dokončit, byla parodie na Lonely Island I Just Had Sex. Akorát, že já sežral jsem keks. A ty vole, to se nedá poslouchat. Jsou na zemi, aby jsme doslova poznali, co je v nás. Tohle není ten případ. Sežral jsem keks. Myšlenka celého toho songu je, že našel jsem na zemi sušenku, ochutnal jsem ji, zamiloval jsem si ji a od té doby si ji kupuju pořád. V momentě, když jsem ho ochutnal, svoje fotky jsem hnedka obouval. Když je venku den, no za zemí dven, mířím do chodu koupit si zásobu. A z nějakého důvodu jsem tam dával fotku McGonagallový. Já dělám špatné věci, ale tohle je extra špatný. Jo, bude to hustý. A tím jsem naprosto uzavřel dělání parodií nejenom na známý songy. Začal jsem se věnovat něčemu vlastnímu, což taky stálo za to. Tak pojď! A tak začal jsem skánět copyright free beaty a začal skládat do nich vlastní básničky, které se občas moc nerýmovaly a nesplňovaly veškeré náležitosti, co by poezie měla mít, ale hele, víš co, já jsem byl vždycky pankáč a taky existuje pojem jako volný rým. To znamená, že se to prostě nemusí rýmovat. Aspoň takhle si to ze školy pamatuju. Když refuju, jsem horší než Mareš. Jenom doufám, že můj projev chápeš. Tak je to vždycky, když se ze dna drápeš. Tak prosím, věř mi, není to žádná faleš. Nicméně k prvnímu vlastnímu dílu, který jsem vydal na konci roku 2011, bych se nerad vracel, protože bylo to osobní, nevhodný, manipulativní a protože prostě to mělo tak trošku vibe, jako když Kazma do svého filmu hodil úryvky a vzkaz pro svoji bejvalku. Osobní věci by prostě měly asi zůstat v nějaký osobní rovině. Do určitý míry. Ale stejně se asi nejednalo o nějaký zásadní moment v rámci mojí tvorby. Mělo to nejslabší ohlasy, no pojďme to nazývat pravými pojmy. Nikoho to prostě kurva nezajímalo. Já jsem začal chápat, že tudy asi moje kreativní cesta nepovede. Aspoň na pár dní jsem si to myslel, ale bavil mě ten proces a já jsem si ještě o to víc zamiloval tvorbu videí. A proto o pár týdnů později jsem založil kanál Aty Vlog, který úplně jinou než hudební tvorbou se mi rozjel. A já jsem tak nějak tehdy zaexperimentoval a rozhodl jsem se, že když už mám nějaký to publikum, který zná nějakou moji osobnost, pojďme tyhle ty moje pseudo-rapový díla ukazovat ještě jim. Takže tahle ta moje hudební kariéra začala vstupovat do druhé éry. Ale na tu se podíváme až někdy příště.